Tibetský způsob, jak víc s obtížnými lidmi, vychází z tamní tradice Bon. Bon je znalost, kterou se Tibetané denně učili a uplatňovali, aby jejich život byl úspěšný a plnohodnotný. Bon nás učí moudře používat energii myšlenek a je tak vlastně klíčem k našemu posílení. A právě z tohoto učení jsme pro vás vybrali tibetský způsob toho, jak víc s obtížnými lidmi. Ve své knize ho popisuje Christopher Hansard. Dříve ale než začneme, připomeňme si jednu myšlenku ze staré Číny. Když ti někdo ubližuje a škodí, chovej se k němu mile a počkej rok nebo 2, co to s ním udělá. A teď už dobře poslouchejte a nechte se vést. Klidně se posaďte a vytvořte obraz člověka, který vám ublížil. Zaměřte k němu pozornost a 3krát nebo 9krát po mně hlasitě opakujte následující text. Ať se ti dostane naprostého požehnání. Ať dosáhneš sebepoznání. Žádám tě o sílu, o kterou jsi mě připravil. Je mé právo vzít si ji nazpět. Ať se ti dostane lásky a štěstí. Jak k tobě hovořím, přestáváš pro mě být problémem. Tvá obtížná energie se rozplývá v moudrosti. Budeš se vůči mně chovat s úctou. Ať se ti dostane naprostého požehnání. Ať dosáhneš sebepoznání. Žádám tě o sílu, o kterou jsi mě připravil. Je mé právo vzít si ji nazpět. Ať se ti dostane lásky a štěstí. Jak k tobě hovořím, přestáváš pro mě být problémem. Budeš se vůči mně chovat s úctou. Ať se ti dostane naprostého požehnání. Ať dosáhneš sebepoznání. Žádám tě o sílu, o kterou jsi mě připravil. Je mé právo vzít si ji nazpět. Ať se ti dostane lásky a štěstí. Jak k tobě hovořím, přestáváš pro mě být problémem. Tvá obtížná energie se rozplývá v moudrosti. Budeš se vůči mně chovat s úctou. Rituál ukončete trojitým hlasitým tlesknutím na stvrzení řečeného.